průběhu desetiletí vytvořila nechvalně proslulá americká ústřední zpravodajská služba nespočet tajných programů. V 70. letech 20. století šly hromady peněz daňových poplatníků do nejasného projektu známého jako Hvězdná brána. Vládní úředníci chtěli prozkoumat paranormální jevy, jako jsou mimotělní zážitky, telekinetické schopnosti a další nadpřirozené jevy. To, co se nakonec odehrálo během jednoho konkrétního úkolu, navždy změnilo životy zúčastněných. Pojem dálkové vidění označuje schopnosti vidění vzdáleného předmětu nebo místa v mysli. Během studené války se této jedinečné formě psychické špionáže věnoval muž jménem Joseph McMoneagle. Při spolupráci se CIA poskytoval informace o tajných sovětských operacích, které se ukázaly být překvapivě přesné. Jedna taková mise se týkala přesného určení velikosti a polohy ruské jaderné ponorky. Vzhledem k vysoké úspěšnosti si rychle získal respekt kolegů. V květnu 1984 dostal uznávaný jasnovidný špion po probuzení z posledního spánku neobvyklý úkol. Robert Monroe, kolega z dálkového vidění a vynálezce binaurálních tepů, mu předal zapečetěnou obálku. McMoneagle byl požádán o vzdálené zobrazení informací z karty, která byla zapečetěna v obálce. Tady je jeho ohromující výpověď. Na první soustavě souřadnic 89 stupňů severně a 90-55 stupňů západně popsal obrovské prachové bouře, pyramidové formy, akvadukty a podzemní prostory. V jednom okamžiku oznámil, že vidí prudké bouře mraků nebo spíše bouře prachu, které byly následkem závažného geologického problému. Popsal hory suti, které se objevily a zmizely, velké ploché povrchy a megalitické struktury. Monroe, který pohovor vedl, pak požádal McMoneagla, aby se vrátil zpět do doby před geologickým otřesem a opět oznámil, cokoliv uvidí. Joe v projekci vnímal postavy, které byly velmi vysoké a velmi hubené. Je to jako stín, jako by tam byli, ale už tam nejsou. Monroe přikázal McMoneaglovi, aby se vrátil do období, kdy byly tyto entity přítomné. McMoneagle zpočátku narazil na rušení, které popsal jako statický šum na lince, kde se spojení fragmentovalo a rozpadávalo. Monroe mu doporučil, aby nahlásil i tyto fragmenty a nesnažil se věci spojovat dohromady. Pořád vidím jen velmi vysoké postavy, řekl McMoneagle. Vypadají hubení a vysocí, ale velmi vysocí. V tuto chvíli mu Monroe pokynul, aby se držel tohoto časového období a přesunul se na jiné fyzické místo. Za tím účelem McMoneaglovi poskytl nový soubor geografických souřadnic 45 stupňů na sever a 353,22 na východ. Tyto souřadnice přinesly nové informace. McMoneagle se ocitl hluboko uvnitř něčeho, co považoval za jeskyni nebo spíše nějaký kaňon. Viděl strmou zeď, která vypadala, jako by neměla konce. Je to, jako by ta zeď byla vytesána ze samotného kaňonu. Zase vidím velmi rozsáhlé struktury, obrovské části hladkého kamene. Monroe se otázal,
zda struktury, které vidí, mají interiéry a exteriéry. McMonagall přitakal. Interiér popsal jako obrovský, ale členitý uvnitř, jako králíkárna. Strop je velmi vysoký, stěny velmi široké. Monroe pobídl McMonagalla, aby se přesunul na jiné místo poblíž ve stejném časovém rámci 45,86 stupňů severně a 354,1 východně. Na těchto souřadnicích popsal McMonagall konec velké silnice a stélu, která je velmi vysoká, vyšší než Washingtonský sloup, je to jako obelisk. Monroe znovu poskytl další sadu souřadnic. 35,26 stupňů severně a 213,24 východně. McMonagall popsal velmi členité hory, které obepínají obrovskou kruhovou pánev, kde se nacházel. Vše bylo opravdu velké. S dalšími souřadnicemi 34,6 stupňů severně a 213,09 východně McMonagall hlásil zhluk čtverců nahoře i dole. 13, které byly téměř zarovnány se zemí, jako by byly spojeny. Něco velmi bílého nebo něco, co odráží světlo. Monroe se zeptal, jaké je jeho postavení, když se podíval na tyto objekty odrážející světlo. McMonagall odvětil, že je v šikmém levém úhlu a že slunce je divné. 6. sada souřadnic byla blízko místa, kde se McMonagall nachází. 34,57 stupňů severně a 212,22 východně. Tady poněkud odbočím. Pokud přemýšlíte, jak se vypočítávají geografické souřadnice na Marsu, Google vám samozřejmě poskytne odpověď. Podle serveru sunlightandtime.com je systém výpočtu geografické šířky a délky na Marsu podobný geografickému systému používanému zde na Zemi. Planetární vědci používají dva různé marsovské souřadnicové systémy, planetografický nebo planetocentrický. V obou systémech se geografická šířka měří ve stupních severně a jižně od rovníku Marsu. S planetografickým systémem, který byl pravděpodobně použit v roce 1984, když McMonagall toto prohlížení provedl, se geografická délka měří od 0 do 360 stupňů na západ. U planetocentrických souřadnic je geografická délka měřena od 0 do 360 stupňů na východ. S novou sadou souřadnic McMonagall popsal protínající se silnice vyhloubené do země jako údolí. Jsou jako upravené kanály, velmi hluboké, jako by se cesty propadaly. Monroe poznamenal, že McMonagall trochu vyrazil na procházku a povzbudil ho, aby se znovu soustředil. Podle McMonagalla to bylo obtížné. Informace byly velmi sporadické. Jeho komentáře jsou podobné tomu, co už dříve řekl o poruchách statického spojení. Když se McMonagall znovu naladil na svůj cíl, Monroe mu dal další sadu souřadnic. 15 stupňů na sever a 198 na východ. McMonagall hlásil objekty, jako jsou akvadukty, struktury silnic, které opět připomínaly vyřezávané kanály. Horizont vypadal vtipně a podivně, jako by byl opravdu daleko. Monroe mu opět poskytl novou sadu souřadnic, 80 stupňů na jih a 64 na východ.
Zde McMonagall hlásil obrovské pyramidy, které sloužily jako ukryty před bouří. Je možné, že McMonagall sledoval kolaps atmosféry na Marsu poté, co planeta prošla nějakým katastrofickým setkáním s kometou nebo jiným vesmírným objektem. Monroe přikázal McMonagallovi vstoupit do jedné z pyramid a podat zprávu o jakékoliv činnosti, kterou uvidí. Různé komory, řekl, ale jsou téměř prosty jakéhokoliv vybavení jako takového. Je to jako přísně funkční místo pro spaní, nebo to není to správné slovo, spíše hibernaci. Mám skutečné surové vstupy, bouře, divoké bouře a spaní během bouře. Monroe požádal McMonagalla, aby mu řekl o těch, kteří zde spali v dobách zmíněných bouří. Ano, znovu velmi vysocí, velmi velcí. Lidem podobní tvorové, ale jsou hubení, vypadají kvůli své výšce hubení a oblékají se je to jako skutečné lehké hedvábí, ale není to splývavé oblečení. Je to jako střih, kterým dokonale padne. McMonroe pak McMonagallovi nařídil, aby se přiblížil k jedné z těchto entit a požádal jí o informace o jejich rase. V tomto místě začala být projekce opravdu zajímavá. Jsou to prastaří lidé, umírají, uplynulo mnoho jejich času nebo věku. Jsou velmi filozoficky zaměření. Hledají způsob, jak přežít, ale prostě nemohou. Čekají, zatímco ostatní hledají, nebo čekají, až se někdo vrátí, nebo někdo přijde s odpovědí. Když se pak Monroe zeptal na to, na co tito lidé čekají, McMonagall řekl, že určitá jejich skupina odešla najít nové místo k životu. Je to, jako bych dostával ohromný vstup, poškození jejich prostředí. Velmi rychle selhává atmosféra a tato skupina se vydala někam na dlouhou cestu, aby našla jiné místo k životu. Monroe se zeptal, co způsobuje narušení životního prostředí a z přepisu je zřejmé, že McMonagall shromažďoval spoustu nespracovaných údajů, které bylo obtížné dešifrovat. Ano, vidím planetu. Je to jako planeta, která prochází ocasem komety nebo jako skrze řeku něčeho, ale je to vše velmi kosmické. Je to jako vesmírné obrazy. Když se Monroe zeptal, jakým způsobem odešla pátrácí skupina, McMonagall odpověděl, že má dojem, že uvnitř větší lodi, kovově lesklé, se zaoblenými stěnami. McMonroe navrhl, aby McMonagall doprovázel pátrací skupinu kamkoliv šla. McMonagall poslechl. Jeho dopis je opravdu bizarní. Opravdu divné místo se sopkami a plynovými kapsami a podivnými rostlinami. McMonagall to popsal jako velmi nestabilní místo, jako přejít z pánve do ohně. Poukázal však na to, že zde bylo více vegetace než na jiném místě, které žádnou vegetaci nemělo. Můžeme se domýšlet, jestli cílem mohla být Země v jejich raných letech formování. K tomuto vývojovému období Země však došlo už dávno před popisovaným datem 1 milionu let před naším letopočtem na Marsu. Poslední vědecká zjištění na Marsu. Tato snaha v zásadě špehovat starověké mimozemšťany na Marsu proběhla téměř před více jak 3 desetiletími. Od té doby se naše znalosti o červené planetě značně rozšířily. Když robotické vozítko rover NASA Curiosity přistálo na Marsu, začalo přenášet data zpět na Zemi.
Když se Mars stal planetou a jeho magma stuhlo, došlo ke katastrofické ztrátě atmosféry, zatímco těkavé látky se na Mars dostaly působením komet a dalších menších těles, vysvětluje doktor Chris Webster z NASA. Chris Webster a jeho tým je přesvědčen, že významná událost zničila atmosféru Marsu asi před 4 miliardami let. Je možné, že McMoneagle sledoval kolaps marsovské atmosféry poté, co planeta prošla nějakým katastrofickým setkáním s kometou nebo jiným vesmírným objektem? V tomto scénáři se vysocí hubení jednotlivci, které viděl, vystavovali jakési hibernaci v naději, že přežijí, dokud se pátrací mise nevrátí. McMoneagle uznává, že jeho dopis katastrofických událostí, ke kterým došlo před milionem let, je v rozporu se současným názorem vědy, že atmosféra Marsu zmizela před 4 miliardami let. McMoneagle k tomu nedávno pro média uvedl: Oni mají stejně velké potíže s tvrzením, že Mars byl zničen před více než 4 miliardami let, jako mám já, když říkám, že to bylo před milionem let a nějakými roky k tomu. Poznamenal k tomu také, že několik vzorků půdy analyzovaných robotickým vozidlem na Marsu není dostatečným důkazem pro to, aby mohli tvrdit něco takového. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.